Matěj, veliký nový osobní rekord a také ostrý limit pro Istanbul, tak pojďme nějak zhodnotit ten finálový běh. Já bych ho zhodnotil asi prostě tak, že se mi to strašně jako líbilo ten běh, bylo to takový zadarmo, uvolněný, příjemný, od začátku do konce prostě skvělý běh jako z mýho pohledu. Jak moc stěžejní bylo, že jste byl první na seběhu? Těžko říct, ale byl to takový plán. Doufal jsem, že Vítě Miller to rozběhne strašně rychle. To nakonec tak nějak vyšlo. Takže jak to bylo stěžejní, určitě mi to jako pomohlo, že jsem se mohl soustředit jako pouze na sebe. Ale na druhou stranu těžko říct, protože přeci jenom ještě nemám tolik zkušeností v hale, takže kdo ví, jak by to třeba dopadlo, kdyby byl jako druhý nebo tak. Jaké byly ty poslední metry, kdy vám Vítě dýchal na záda? Myslím si, že já jsem o něm vůbec nevěděl. Já jsem opravdu až úplně na posledních dvou metrech jsem se teprve všiml, že tam je. Ale byly v celku jako dobré. Nějak extrémně hodně jsem nevytuhnul. Takže je dobrý. Vy jste byl na hraně v tom rankingu, teď už máte tu jistotu díky splněnému limitu, tak jaké to jsou pocity? Jsem určitě rád. Budou to cenné zkušenosti v Istanbulu. Jsem i teďka zvědavý, jak to bude třeba se štafetou. Protože pokud se nebude, tak jsme ležděli dneska 3 pod 47 vteřin, myslím. Tak nějak a to by nás mohlo posunout právě v rankingu i co se týče jako štafety do Istanbulu. Jak teď budou vypadat ty poslední dva týdny příprav před tím halovým mistrovství Evropy? Už takový volný, lehký trénink, ladění, nic velkýho. Děkuju, gratuluju a hodně štěstí. Děkuju.